kamarádi, muzika a život. Ztráty hlasu, ale hlavně ztráty těch nejbližších. Rodiče a kamarády, ale mám s tím docela problém, často si pouštím k tělu i jiný lidi. S lidma, kteří mi řeknou, že já se s tebou nechci kamarádit kvůli slávy. Já se mám ráda. Na scéně. Když musím dělat to, co nechci. Jestli mě něco fakt, ale fakt štve. Hrozně moc. Když jsem si jistá, že lidi, kteří mi to říkají, jsou víc zkušení. Někdy to jde skloubit, někdy je to těžký, ale to mám strašně ráda. Rodina je určitě důležitější. Určitě. A láska, všechno kolem je určitě důležitější, i když hudbu mám v sobě strašně je moc a strašně si vážím, že ji můžu mít vlastně. Zase, přátelé víc. Mám jednu nejlepší kamarádku, jednoho nejlepšího kamaráda, i když můžu říct, že to jsou mý přátelé, kamarádu mám víc. A určitě maminka. Strašně mnoha věcí mám. Hrozně moc věcí nevím a nevím, co dělat dál, aby to bylo správně. Ale snažím se jednat spontánně. Psát je pro mě snadné. Na papír něco, co si myslím, ale jinak mi nejde vůbec nic. Bez mobilů a bez lásky, ať už je to přátelská, rodičovská nebo ta pravá. Komplexů zbavila bych se pár kil navíc a taky některých lidí, kteří nepřejí to všechno nejlepší. Nebo ne, já bych si je nechala, protože oni přinášejí tu pokoru pak zase zpátky. Snad o všechno. Já mám strašně ráda někomu něco dávat. Člověku, který něco jako ublížil mým rodičům nebo mým nejbližším. Kdyby ublížil mě, tak mu ji podám, protože se snažím být nějak asertivní. Madonna, Michael Jackson, U2 a hrozně těžká práce. Jedno z nejdůležitějších věcí potřebné k práci. To slovo se mi nelíbí. Nebezpečná věc, kterou moc nemám ráda, ale každý z nás je potřebuje, ať už to chce nebo ne. Úplně nejvíc.